začala ve svých 24 letech a já osobně si nepřipadám úspěšná. Já za svůj úspěch považuji to, že mám zdravou a šťastnou rodinu a to, že jsem uchopená týmem skvělých lidí. Pro mě je úspěch to, když mi kolegyně řekne, že ráno vstává s pocitem, že se těší do práce, nebo že mi kolega napíše, Andro, jsem rád, že jste. Pro mě je také úspěch to, že pomáháme našim zákazníkům a zlepšovat životní prostředí pro naše budoucí generace a to též činíme i ve spolupráci s Ústeckou komunitní nadací.